pryč. Počkej, tam nechal dárky, já myslím ty dárky. Takže pro Dorotku tady nechal dárek. Běž onem. Dory, běž. Já to držím, nebo? To je pro Betinku, já se podívám, jestli tam ještě něco. Ty jsi byla asi hodná. Ty jsi byla asi hodná. Ježišmarja, já zamknu. Já už zamknu, jo? Já už jsem zamkla, dívej. No tak jsi byla hodná. Tak ona si říkala, že ještě tento rok, když budeš hodná, tak Tady má, A nenechal něco na druhé Nenechal něco na druhé straně od dveří. A i čertíček nechal Domince. ještě